Я на тебе Олкамалем запомнил. Co kouníš, hleď si práce pořádně zameď. Já ti vyženu z hlavy vzdor a tu tvoji zatracenou píchu. Nezabudnutelná Libuše Šafránková. A je, podívejme, ono by se to chtělo prát. Až naprší a uschne, pitomci. V nejoblíbenějšej rozprávke. Já myslel, že to má být ples a ono to vypadá spíš na štvanici. Bez ktorej by Vianoce. To jsou svaté ty. Neboli Vianocami. Smím prosit? Tri oriešky pre Popolušku. Na štedrý večer o 19:00 na Jojke.